Tak, já si teďka udělám test baterie, která je už teďka nafouklá, ale ve stavu před letem, kdy je studená, v podstatě je ten prostor stále k dispozici, takže se může mírně nafouknout, aniž by vyskočila z dronu. Ta baterie je opravdu ze 136 cykly a je vyrobená v třetím měsíci 2017. Tady u toho letu zkusím přízemní let na dálku, ale vzhledem k tomu, že je 18 stupňů teplota a je bezvětří, respektive je mírný vítr do zad, tak já poletím v normál režimu se zapnutými senzory a vidíte, že už teďka je napětí 4,05 místo 4,25 před startem. To znamená, já teďka vzlítnu, poletím a musím vyhodnotit správný návrat na místo vzletu. To znamená, bude tam nějaký mírný protivítr, fajn, tak minimálně při té baterce, která nedává už pořádně proudy, no 65% je minimální návrat a ještě do toho budu muset hlídat teplotu baterky, protože od 45 stupňů dál se mě může nafukovat. Tak, samozřejmě teďka, když poletím od sebe, tak dopředná rychlost je 33 km za hodinu, protože letím opravdu v podstatě po větru, ale vidíte, že i když letím po tom větru, už teďka při tom záběru mě klesá napětí na 3,58, 3,56, jo, všecko mám pod 3,6 už teď po startu s tou baterií. Jo, letím nějakých 9 metrů nad zemí, klidně to ještě snížím. Jo, teplota baterky zatím dobrá, ono, jak se ta baterka začne zahřívat, tak se potom její napětí bude zlepšovat, bude se zvyšovat, jo. Tak. Takže teďka vidíte, že baterka postupně vzrůstá její teplota, ale tak, jak to padlo pod 3,6, tak aspoň teď už jsou ty články nad 3,60, což je dobrý. Napětí se nám vrátilo v tom konečném součtu na 10,90, no, skoro už na 11 V, tak to je výborný. Jinak si myslím, že ještě můžu teďka letět, ještě o něco nic, jinak ten vítr dneska je takový spíš nárazovej, já bych neřekl ani nárazovej, jenom zafouká větřík 7 km za hodinu, někdy je, někdy není, takže to si myslím, že bude úplně v pohodě. Teďka letím 8 metrů nad terénem. Tak a jak se ta baterka postupně zahřála nebo zahřívá, tak už teďka mám už to napětí poměrně dobře vybalancované na 3,68, 3,66. Hlavně je, že číslo toho součtu je v zeleným, což je úplně super. No a on ten vítr je spíš z pravé strany z boku, takže ta návratová rychlost zpátky měla být zase kolem 2,30 km za hodinu. Baterka 31 stupňů, zatím dobrý. Napětí zatím taky dobrý. I když za normální okolnosti by tady mělo být napětí 3,8. Nicméně kapacita 87%. No,
Každopádně už jsme 1800 metrů daleko, napětí zatím v pohodě, pokud mě ho neovlivní protivítr, tak si myslím, že to bude úplně naprosto v pořádku. A teplota baterky 33 stupňů, takže v této chvíli se ještě baterka 100% nenafokuje, to mám vyzkoušené. A tady v tom režimu GPS a se zapnutými senzory je ta spotřeba nebo ta zátěž té baterky samozřejmě nejmenší. Jo. No. No, normálně návrat bych měl zahájit, dokonce teďka letím i proti mírnému větru, což by odpovídalo, protože bych měl letět až 33 km za hodinu. A pokud ta baterka bude fungovat tak, jak má, tak návrat na místo vzletu bych měl zahájit zhruba v těch 65%. Teď se držím nějakých 7 metrů nad terénem. Teplota baterky zatím v pořádku, tady není co řešit. To napětí se stále drží kolem těch 11 V. Ale je dost možné, že budu muset ten návrat zahájit ještě o něco dřív. Jo, je vidět, že jak se ta teplota baterky zvyšuje, tak i to napětí si stále udržuje stejnou výši. Baterka už má 37 stupňů, ideální by bylo se navrátit na 30% kapacity a na teplotě do 50 stupňů, to by bylo úplně luxus. Nicméně mám 75% baterky, koukejme, že dokonce se napětí postupně zvyšuje na 3,7, na 3,7, postupně se to zlepšuje. No, a kolik máme kapacitu? 74, teď teda budu muset vystoupat. Při tom stoupání bohužel musím tady ty dráty nadletět. Tak, tam v této výšce samozřejmě bude asi ta rychlost trošku pomalejší, nicméně krásně 3,67 napětí, drží se stále kolem 11 V a my už jsme na 3 km, což je zázrak. No, ale už je 70% kapacity. Baterka už má ale 39 stupňů. Takže já zůstanu teďka tady v této výšce. Napětí stále krásný. 3,7, 3,7. Je to velice dobře vybalancované. Každopádně až přijdu, tak už ta baterka bude mít nad 50 stupňů a bude se mít tendenci nafukovat. Nicméně já ten návrat zahájím při 65% kapacity. Což by mělo vyjít na 30% kapacity při příletu. Takže ještě ty 2% a otáčíme. Teď se úplně uklidnil vítr, takže v pořádku. Z důvodu toho, že by ta baterka přece jenom vyskočila z toho dronu, což si nemyslím, protože ta pojistka tady v této baterce drží docela dobře. Tak, 65%. V této chvíli normálně systém vyzývá drona, když máte inteligentní bateriový mod, tak vám vyzývá k návratu. Vidíte, že teďka letím v té výšce 60 metrů, napětí stále krásně v zelených číslech, v tom celkovém součtu baterka ještě nedosáhla 45 stupňů. Návratová rychlost je stejně velká, jak ta, kterou jsem letěl tam, to znamená pořád si myslím, že to
i kapacitně vyjde s velkou rezervou. Tady u těch starších baterií, které se nafukují rády a nemají rády vyšší teplotu, tak je lepší vždycky ten návrat prostě zahájit tak, aby jsme se vraceli a byli na místě vzletu už 30%. Jo? Tam ještě v podstatě bude napětí dostatečný, nemělo by dělat nějaké výraznější problémy. Ano, rychlost zpátky je naprosto totožná, což je krása. A vidíte, že to napětí na té baterce, když jsem jí dal pár cyklů, tak je hodně vyrovnané. Nejsou ty články tak rozhozeny, jako dřív byly. To byl ten levej z mýho pohledu tady na displeji. Baterka má 42 stupňů. Teď, jak je v tom pohybu, tak se mi zdá, že ne, naskakuje ta teplota pořád stejně rychle. Takže já už teďka sklesám. A vidíte, že jakmile klesám u toho, tak se napětí okamžitě zvyšuje. Takže já teďka krásně sklesám zase k terénu. Až na VPS. Za chvilku by se to mělo chytnout. Ano, už se chytla VPSka, výborně. Tak, 7 metrů nad terénem, 6, necháme takhle. A zatím jsme na 54% napětí v zeleným, což je krásný, drží se to stále v součtu těch článků na 11. Ani jeden ten článek nějak výrazně nepoklesává. Ano, 360, nádhera. Opravdu se to drží. Baterka teda bohužel už za chvilku bude 45 stupňů. Ale myslím si, že bych to mohl zvládnout tak, abych tu teplotu moc nepřekračoval přes 50 stupňovou hranici. Tak jenom zkontroluju, jestli letím rovně a vypadá to velice nadějně, že letím správně. Tak teďka vidíte, že už to napětí v součtu na těch článcích dává 10,89, ale je to pořád ještě akceptovatelné, není s tím jako nějaký vážnější problém. Baterka teď bude mít 45 stupňů, takže teďka už může být nafouklá a to bude značit, že se začne nafukovat teďka o něco více. Nicméně 3 metry nad terénem, rychlost pohybu stále stejná krásně u země, to je základ. Přirozeně, kdyby ten dron letěl proti větru, tak už to napětí bude úplně někde jinde. A ono to tak vychází, že opravdu jsem to propočetl za jednotku, když jsem začal návrat v 65%, tak si myslím, že v těch 30% budu zpátky na místo vzletu. Zatím jako žádný kritický napětí nehrozí. Když teďka trošku uberu na výkonu, tak se to napětí trošku zvýší, ale to teďka ani nemá cenu. Jo, letím správně. Tak, teplota baterie je 45. Ta teplota naštěstí stoupá stále stejně, ale
články ku podivu se drží tady v tom normál režimu poměrně dobře. Zatím nic není pod 3,5, takže rád bych se vlezl do 50 stupňů, protože pak už to té baterce fakt může vadit. Teď už tady přeletím jenom tady ten poslední část toho kukuřičného nebo slunečního cevého pole. 38% sunset, no, vyjde to. 65% si pamatuju, že mě vždycky automatický go home režim posílal zpátky. No a já už tady mám posledních 600 metrů, tady už bych si proto i došel, ale tentokrát to vůbec nebude potřeba, protože ty podmínky jsou fakt velmi příhodné. Možná stihnu i tuto plotu do 50 stupňů. Články jsou jakž takže balancovaný, což až úplně jsem překvapen. Vyjde to na 30% a budu na místě vzletu. Jenže za normální okolnosti ty baterky mají samozřejmě při 30% tady napětí 3,6 a víc. Tady už jsem pod 3,6, ale ani ta baterka nedosáhne těch 50 stupňů. Samozřejmě, když bude horko, budu zase úplně někde jinde. Tak, a jsem zpátky. Průměrnou rychlostí 32 km za hodinu. Tak, já jsem zpátky. Přesně mě to vyšlo na 30% pro návrat. Po odstavení je tohleto napětí baterka do 50 stupňů, takže já teďka jdu zkontrolovat vizuálně nafouknutí, respektive jestli nebude problém. Ano, teď mě dokonce začíná v součtu už blikat zadní dioda, že critical voltage. Tak to bylo propočítané úplně krásně. Nicméně, baterka je lehce povyskočená, ale ne nějak tragicky. Tady tenhle stav ty pojistky bez problémů zvládnou, ale už taky 50 stupňů. Ideál by byl, kdyby to mělo do těch 45. Jo, ale vidíte, že jsem se vrátil na 30% s tak starou baterkou, co nedrží napětí. Ještě tady stále letím, mám 16 minut letu a baterka má 51, tak já už nebudu trápit, já už nebudu čekat na to automatické přistání, přistánu teď. Tak, jo, a po zátěži už mě kritický napětí zmizlo a už to mám po tom, co to dám do neutrálu, tak podívejte se, napětí 11,06. Jo? Tady vidíte ten rozdíl, že ta baterka prostě jede, drží nějaký nižší napětí, dokonce stále, ale pak při tom, když přistanete, tak najednou se vám to vrátí na 3,69 na článek. Jo? Ale v zátěži už by to tady přistávalo a vidíte to, 30% kapacity, takže kdybych byl tam vzadu o něco díl a vrátil bych se třeba na 60%, tak už bych těch i blbých 5% nemuselo vyjít k tomu, abych doletěl až ke mně. Musel bych kousek jít. Takže to bylo propočtené velice dobře, prostě musí se zahájit návrat podstatně dřív a musíte sledovat napětí a tu teplotu. Baterka je použitelná za těchto případů, ale opravdu s velkou opatrností. Ale pokud je takhle článek vystabilizovaný, vybalancovaný, tak pak jenom hlídat to, aby ta baterka příliš neměla tendenci opouštět ten dron. To je vše.